dalšího nového videa a dneska budeme testovat moje IQ. Ano, moje IQ. Nevím, proč až jim knížky. Já se čtu. Ano, tak já mám dobrý IQ. A my se jako nám se bude zvyšovat mozek, nebo co? Mám pocit, že se mi hejbá hlava, ne? Jo, tak, naklikáme si tam 100. Minus 10, minus 10, ne. No, budeme se klikat, protože jsem úplně hloupá teď. Myslí. Ne, to by se mi taky udělal někde myslet. Je to bez nemyslí. Smutná pravda. To bude easy. Sem, pak jdu sem, teď se naklikám. Jdu sem, zkouším sem, naklikám se sem. Zkouším sem. Naklikám se 56. A dám si plus 4 viny, já to mám dobře vymakaný na upa. Jde se sem, pak se skočí sem. Nakliká se to tady. A skočí se sem. Rovnou se skočí sem. Někdo to taky takhle kliká. Skočí se sem. A tady musíme naklikat 51 třeba. Musíme rychlostí bez koukotu. To je úplně easy. Já si naklikám třeba 100. A je, můj mozek myslí, což je poprvé v mým životě. Pak skočíme sem. A pak se naklikáme. Já to neměla. Proč mě to uznali? Co? Teď se dost. To má nějak divně udělané. Skáču, pak zasem. Pak zasem. Okay. Spin. To vypadne hodně IQ, prosím, hodně IQ. Jo, super. Můžu na to, kde dává se nejvíc vinů. Tady ne. Počkat. Minus 5. Minus 10. Minus 25. Minus 30. Aha, já chtěla říct, že to je jako po 5 pod násobelka. A tady mám 8 vinů. To nevím za co, protože to bylo mega easy. Já se naklikám 100 a budu to mít. Oh yeah. Počkej, neměla bych to teď mi naklikat 102, protože jsem tu 102. No tak to je úplně easy. Easy jako 2 špízy. Easy. No a v tomhle videu vlastně budu jenom chytřejší, co bych sem potřebovala, takže rychle. Musíme se právě teď nakliklat. Tak, to je easy.
Teď jsem... Kde je můj gift? Kde se nevyzvedává gift? Ne, vidím. Ledy. Lidi. Kolikže já jsem dostala těch. Škoda, že to všechno promarním na tom. Nevadí. Počkej, já se vlastně tady můžu podívat, co dává kolik vinů. 4 viny, tam to dává 8, tohle dává 1, tohle dává 3. Tak nejvíc dává teda... Nejvíc vinu dává tohleto. Tak zatím asi čau, nebo nevím. Ale já nevím prostě, proč mi to nešlo. Tak mi se saknu, nebo... Kdo si myslí, že neumí matiku, zvedne ruku. Nebo kdo si myslí, že umí matiku a dá like. A když si myslí, že on neumí matiku, tak dej mi odběr. Jo, to se vyplatí, že? No, já si myslím. To je good. To je good. To je good. Kdo si myslí, že tohleto video skončím v dalším levelu. Protože, kdo si myslí, že to skončím? Já si myslím, že to neskončím. Protože mi to s ním vůbec nejde. Mít tolik vinů, zde naklikám minus, tady je plus, tady je minus. To je dobrý. Díč. No to je jedno. Co se stane? No se mi to nevyresetuje. Aha, škoda. Nevím. Proč to lidi mi ty... Proč já to chtěla lidi jenom přeskočit? Jakože byste dívejte se. Já skočím sem. A pak skočím sem. Sem. Budeme myslet, což je u mě problém. Oh yeah.
jsem dobrá. Kde mi dáte ten gift? Lidi, tak já si teď zkusím tohleto. 14 minut. Neskusím si tohleto. To je můj mega deprávní všechno. Já mám tak málo IQ. Což je smutný. No, nevadí. Možná mám tak malý IQ, ale neumím chodit. Podívejte se, ani neumím někam chodit. Však dívejte se, stojím a jdu. Stojím a jdu. Stojím a jdu. You have your friends and get a bonus. Nebych chtěla... Co je tohleto? Oh my god. What did you say? Ta knížka. Viděli jste to? Já jsem se přes to normálně dostala. Když... No lidi, tak já vás vítám u dalšího videa. Nevím, už hrabe, mám už málo IQ, tak u dalšího videa čur, už by to chtělo vypadat.